Kam tebe přesně to posunulo? Mě to posunulo, pro mě ta škola je věc, asi první smysluplná škola, která mě něco dala a umožnila mi dívat se na věci z více úhlů pohledu. Je před tebou ještě dost práce? Přeci jenom budeš obhajovat tu svoji práci, kterou chystáš, na co ji zaměříš? Už máš trošku představu, jak prakticky potom to můžeš promítnout do své práce? Já to zaměřuju na to, že naše firma je startup, takže já to budu mít hodně širokospektrý. Vlastně mělo by to postihnout všechny oblasti řízení a vedení lidí a celý té firmy, jak ji prostě dát smysl plně dohromady, tak aby to mělo smysl a význam do budoucna.